Ahoj všichni, vítejte také na Toparmy Shopu. Dneska si spolu budeme povídat o zavíracím noži od společnosti Actanon Verba. Musím se přiznat, že v okamžiku, kdy ten nůž vyšel, když jsem ho poprvé viděl, tak jsem si řekl, že něco takového fakt potřebuju. No, jdem se na to podívat. Určitě se zaregistrovali, že u nás na webu dělá videa o nožích někdo jiný, ale musím se přiznat, že ten nůž jsem zkrátka chtěl udělat já sám. Společnost Actanon Verba, zkrátkou ANV, je česká společnost, jsem moc rád za to, že ji tady máme. Myslím si, že ten český trh potřeboval už oživit něčím novým, něčím sériovým, dostupným a hlavně kvalitním a spolehlivým, což za mě zatím tyhle nože splňují. Jak jsem říkal, v okamžiku, kdy jsem vlastně viděl ty původní návrhy, ty původní předpoklady a nějaký ty modely těch nožů, který byl na začátku, mezi nimi byl právě ten, tak jsem si říkal, fakt něco takového potřebuju u sebe ve sbírce nebo zkrátka i na denní nošení, protože je to něco, co se jen tak nevidí. Dříve než se dostaneme k tomu, co to vlastně je a jak to vlastně vypadá, bych rád mluvil i o tom, jakým způsobem to má Actanon Verba zabalený. Když jsem si kupoval asi před 6 lety nůž od společnosti Zero Tolerance, který nosím zkrátka jako své EDCčko, ten nůž stál 3x víc, než stojí ten a přišlo to ve obyčejný papírové krabičce, vůbec bez ničeho a jsem rád, že tady máme něco takhle signifikantního. Pojďme se podívat na to, co vlastně v tomhle balení dostaneme. Krabička, parádní, černá, hezky udělaná. Když ji otevřeme, tak uvnitř najdeme kontrolu kvality. Tam přesně vidíte, kdo to sestavil, kdo to kontroloval, což je super, protože kdyby náhodou udělal nějakou chybu, tak můžete rovnou napsat. Já si dělám samozřejmě srandu. Máme tady potom návod na údržbu, což je super. A máme tady samozřejmě i doživotní záruku, kterou Actanon Verba ke všem nožům dává. Což je paráda, jelikož když mi někdo dá doživotní záruku na jakýkoliv svůj výrobek, tak si řeknu, sakra, ten chlap je opravdu si jistý, nebo člověk je opravdu si jistý, že ty jeho věci vydrží. Takže tady máme takovouhle věc. No, samotná ta krabička nahoře hezky takovýhle červený poutko, tím to jenom odklopíte a už vlastně vidíte všechno, co máte uvnitř. Tam máte nálepku, takovou tu pěknou 3Dčkovou, není to žádná obyčejná nálepka. No a máme tady například vazelínu. To je za mě úplně super, jelikož vazelínu budete na to potřebovat, na nějakou údržbu, když budete ten už rozebírat. Zkrátka ta vazelína je v tomto případě samozřejmě super, že ji tady máme. Je to v takovém malém pěkném balení, hezky to zapadne dovnitř do té pěny, takže to vlastně nikdy nestratíte, můžete to tam mít uložený. No a krom těch všech věcí, tady máme samozřejmě to nejdůležitější, což je sám za sebe nůž jako takový. Jedná se o nůž, který se jmenuje Z400. Mám ho v duralovém provedení, to znamená, že střenky, nebo zkrátka to držadlo je z duralu. Co bychom si o něm mohli říct? Za prvý bych rád řekl, proč mě tak zaujal. Na první pohled určitě vidíte, o čem mluvím. Tvar dýky v zavíracím noži není tak úplně obvyklý a samozřejmě někdo by mohl namítat, že to není ani účelný, ale nevidím v tom úplně důvod. Moc hezký tvar, hezky zpracovaný. Co bychom si o tomhle noži mohli říct, z nějakých parametrů, aby jsme věděli, s čím vlastně tady máme tu čest. Jak jsem říkal, střenky mají 13 cm na dílku, jsou z duralu, tady ten nůž je ohromně lehký, má nějakých 110 gramů při celkový dílce 23 cm, to znamená 13 cm ty střenky, 10 cm čepel jako taková. Kromě duralu tady najdeme i D2, z čehož je vyrobená ta čepel. Samozřejmě D2 má parádní vlastnosti, nechci tady o tom úplně zdlouhavě mluvit, u nás na stránkách se o ní můžete dozvědět trošku víc, ale je to taková moje oblíbená ocel na zavírací nože. Nejoblíbenější je S35VN, mám rád i Elmax, ale co se týče těch EDCčkových nožů, tak zkrátka D2 a S35VN si myslím, že dává velký smysl. Konstrukčně ten nůž je velice zajímavý. Když se zaměříme na tu čepel jako takovou, tak ta má tloušťku 3,5 mm, je oboustranně broušená, tady je ten výbrus falešný, není to jakoby standardní dýka, která by měla oboustranný ostří, ten výbrus je vlastně falešný a ten druhý už je potom broušený tak, jak má být. Uvnitř otvor pro odlehčení, taková designovka, oboustranná záštita pro jakoukoliv manipulaci, ať už s tím budete chtít krájet, ať už to budete chtít používat nějaké jiné věci. Zkrátka ten nůž se velice dobře drží. Ohledně toho, té jednosečné čepele, myslím si, že to byla především konstrukční záležitost, jelikož když chcete mít takovýhle nůž, který bude mít oboustranně sečnou čepel, tedy oboustrannou čepel, tak
Když byste to takhle složili, tady máte vlastně vybrání na liner lock, tak byste se o to mohli pořezat, což určitě nikdo z nás nechce, takže to byla dost asi konstrukční výzva, ale jsem rád, že to tady máme takhle udělaný. Velice příjemný chod, velice příjemný otevírání pomocí flipru, který vlastně je i záštitou, jednoduše. Ten chod je opravdu plynulej, je to krása, hezky se to drží, pěkně se s tím manipuluje. Máme tady parádní otevírací mechanismus, který je hezky plynulej, nikde se to nezadrhává, nemáte takový ten hrubý pocit z toho, je to opravdu plynulý, krásně se to drží. Ta ergonomie toho nože je udělána zkrátka podle tvaru té čepele, to znamená, máme to všechno hezky do té dýky. Nevidím v tom vůbec žádný problém, manipulace je příjemná. Zároveň ten dural je udělaný tak, aby se nesmekal, takže opravdu i ten úchop je pevný, stabilní, díky té dvojité záštitě se vám nestane, že by vám ruce sjeli do toho ostří, do té čepele, byste se pořezali. Liner lock umístěný na jedné straně, jednou rukou úplně bez problémů jste schopný stisknout a uzavřít. Naprostá paráda. Jak říkám, možná mluvím trošičku nadšeně víc z toho, než bych měl, a na ten už jsem se opravdu těšil, jsem rád, že můžu dělat to představení produktu právě já, jelikož si myslím, že to bude další přírůstek do mojí sbírky. Zároveň to každodenní nošení je v tomto případě zařízený s tím Deep Carry Pocket Clip. Je to na hluboký nošení v kapse tak, aby bylo co nejméně vidět, zároveň tím, že to je udělaný vlastně jakoby drátem, tak je opravdu ten profil na těch kalhotách je skoro neznatelný. Ještě si můžeme podívat, Zero Tolerant to má udělaný standardním klipem, tohle je ještě méně nápadný. Zároveň to můžete rozdělat, ten klip otočit na druhou stranu, takže jste pravák nebo levák, úplně bez problému to můžete nosit a nemusíte se bát, že by se vám to nějakým způsobem nesedělo v té kapse, pak to jenom vytáhnete, otevřete, můžete použít. Ten klip je zároveň dělaný tak, že vlastně trošičku nám sedí nad tím nožem, máme ho maličko nahoru, je to kvůli tomu, aby to opravdu zapadlo a bylo to co nejméně vidět, co nejvíc minimalistický a aby hnedka každýho nezajímalo, co to vlastně v té kapse máme, takže za mě taky zpracovaný velice dobře. Takovýhle nůž při své velikosti, tedy 13 cm v uzavřeném stavu, váze 110 gramů, samozřejmě D2 čepel se Stonewash úpravou, liner lock, zavírání, oboustranná záštita a Deep Carry Pocket Clip je za mě úplně parádní EDCčko na každodenní nošení. Opravdu si dokážu představit, že takový nůž už se bude mít každý den, nevidím v tom vůbec žádný problém. Samozřejmě spousta lidí potřebuje mít kombinovanou čepel a tak dál. Já jsem příznivcem té klasický a když už teda potřebuju něco takového, tak už se mám většinou ještě jeden nůž, buď to, anebo nějaký řezač pásu a takovýhle věci. Takže za mě tohle je super. Děkuji moc za pozornost. Pokud by vás ten nůž zaujal, podívejte se k nám na stránky, odkaz najdete dole v popisku tohohle videa. Nezapomeňte, že se jmenuje Actanon Verba, tedy ANV. Je to model Z400 s duralovými střenkama, taky důležitý kvůli té váze a kvůli tomu celkovému feelingu. No a viděli jste to na kanále Topar Mishu. Takže já vám moc děkuju a někdy příště se na vás budu těšit. Ahoj.